hodně vyhecovaný zápas proti Třebíči bude hodnotit i útočník Jakub Ileš, autor rozhodující na jeho nájezdu. Kubo, na Matěje Pekra byla otázka, že tohle to už byl zápas parametry playoff, takže souhlasíš? Určitě jo, od prvního vazování to mělo obrovský náboj a tempo. A akorát se nám nepodařilo v první třetině střelit nějaké branky a vytěžit z toho tlaku vlastně něco pro nás a nějaké góly, no, jinak určitě parametry playoff to mělo. Asi si určitě říkáme, že zbytečná vyloučení, vyvarovat se toho 1-3 po dvou třetinách a hned tam máme 4 vyloučení. Jak to zlepšit? Těžká otázka, jako říkáme si to v kabině, víme to, máme ty počty šílené, to oslabení, každý zápas hrajeme minimálně třetinu v oslabení a ono se potom těžko dostává do zápasu a do nějakého tlaku stabilního a když už dáme gol, tak zase jdeme ven a prostě si na to musíme dát pozor a play-off je za dveřma a tam nás to může stát hodně. Nicméně dneska nás to úplně mrzet nemuselo, protože snížili jsme ve třetí třetině a poté přišlo srovnání. Možná potom přeslovka 5-3, tam jsme to mohli zlomit i za 3 body. Určitě, ale já jsem i celý tým určitě jsme rádi, že jsme ukázali nějakou tu sílu a že jsme se dokázali semknout a vytěžit minimálně ty 2 body dneska, což jsou opravdu důležité a dokázali jsme si, že žádný výsledek není konečný a že máme sílu. Samozřejmě i já se musím zeptat na ten, nebo i tebe se musím zeptat na ten moment z konce prodloužení, kdy to prvně vypadalo, že Třebíč bude mít 2 body za vítězství, ale gól nebyl uznán pro úmyslné kopnutí. Jak jsi ty viděl tu situaci? Jako viděl jsem, že to kopl, ale neviděl jsem přesně, jestli to rozhodčí uznal rovnou a oni se jeli radovat, nebo to byl nějaký pokyn jejich trenéru, ať přesvědčí třeba rozhodčí a že ten gol uznají. Ale popravdě jsem ještě takovou situaci snad neviděl, že by se tým radoval a takhle takovou, nevím, je to taková podpásovka, jakože tak počkám na ten verdikt a podle toho se chovám, ale že vyplynulo z toho spoustu hádek a je to zbytečné v tomhle nevím, no. Je to ještě derby a rozhodnou to takhle kopnutím v prodloužení, je to škoda. No. Potom možná i jo, protože Třebíčtí jeli kolem naší střídačky a jejich náhradní brankář měl hodně velké emoce. To nebudu ani komentovat, to je, nevím, já kdybych nechytal nebo nehrál celý zápas a pak se jako vyjadřovat, nemá cenu komentovat, asi to je lidská stránka. Pojďme se podívat na náš výkon a na samostatné nájezdy. Teď jsme začali výborně, Tomáš Čachocký a teď mi padl první Matěj Pekr. Výborně proměnili, krásně do Šibenice. Matěj Pekr do Šibenice, Tomáš Čachocký mezi betony. Potom začal Maxim Žukov, zlikvidoval 2 šance soupeře. A nakonec tvůj nájezd, takže ten tvůj nájezd, jak to bylo, chtěl jsi to dále udělat, klasická otázka. Jo, já to dělávám takhle a šaj na mě. Já to takhle dělávám a už minulý rok vlastně, když jsem tady přišel, byl to asi 5. zápas, nebo kdy to bylo, tak se mi takhle povedlo skorovat proti právě Pavlovi Eklovi, golmanovi Třebíče a i když nám dal informace Tomáš Havranek, který vlastně hrál v Třebíči, že nekleká, že nereaguje a že je zalezlej, tak to byl přesný opak, takže jsme se tomu trošku zasmáli a jsme rádi, že jsme vyhráli teda. Tomáš Havranek možná trošku takový záškodník, když ještě loni hrál za Třebíč. Ne, on to myslel určitě dobře, ale stane se. Samozřejmě to jsem myslel v regraci. Nicméně, ještě se zeptám jednu otázku nehokejovou. Ty velice si zdatný grafik a my jsme tady dneska vyvěsili první přání od fanoušků, kresby, transparenty, když nemůžou na stadion, tak mohli sem. Jak tobě se ti líbí malůvky od fanoušků? Já jsem viděl, nemalůvky jsem si nevšiml, já jsem si všiml tady těch fotek a jako je to nevím, ta doba je šílená, prostě lidi nemůžou chodit, tak aspoň takhle nějaké to gesto a jestli oni se můžou takhle vidět aspoň na té hokejce, na tom přenosu nebo něco a i nás to určitě jako vidíme, že tam jsem viděl nápisy, jsme s váma, chybíte nám, tak určitě těm lidem chybíme a i oni nám chybí, že jo, ty tribuny jsou prázdné a je to škoda a určitě před nima se hraje líp, kor v takovém derby, takže i ty slogany jsem si všiml a je to pro nás pozitivní a určitě i pro ně a můžeme se takhle spojit aspoň na dálku. A nebo slogan karanténa, to je nuda, Dukla Třebíč vždycky sundá, takže to bychom chtěli i za týden. To je hodně vychytané, to se mi líbí. Kubo, díky moc. Taky děkuju.